Vítám vás u dalšího videa. Dneska vám ukážu pokračování kuchyňské linky, a to dvířka, sokl, uchytky a výroba této vrchní skřínky. Pokud jste neviděli výrobu pracovní desky, určitě si koukněte, to vám hodím tady odkaz nade mě. Případně bude na konci videa, ale doporučuji si kouknout jako první. Pojďte si mrknout, jak jsem to vyráběl. Začal jsem tím, že jsem si udělal takovýhle nějaký náčrt. Tady mám nějaký ty zbytky. Jo, materiál je překlíška. Prober se, vstaň. Když už máme toto nařezaný, tak si to hodíme tady na kozičky. Tohle budou půl jedna, tohle budou taky půl jedna, tohle budou tomuhle boky, tohle budou boky k tomuhle. Obrousit, sešroubovat a pak místo šroub slepit a místo šroubu potom dám kolíky. Takovýhle nějaký je plán. Tak. A já to budu šroubovat. A potom se to šroubovat a zároveň lepit. A až to bude jako vytvrdlý, tak akorát vyměním vruty, místo vrutu dám kolíky, aby to bylo lepší. následujících dvou
koukejte, jak to uděláme. Tak. Paráda, tohle nechám zatvrdnout. Tak, tohle necháme zaschnout a na druhé můžeme vyndat šrouby a místo nich dám kolíky. A ne vždy se všechno povede, blbě jsem měřil a předvrtal jsem si dírky někde jinde, takže jsem to vyspravil kolíkama, který odříznu, zabrousím a nedá se nic dělat, nic mi to, žili mi to netrhá. Jinak ze spoda taky to samý. Ty šrouby se potom vyndají a místo nich dám kolíky, aby to bylo celý ze dřeva. Tak, jdem na to na tamtý skřínce. Dáme gripy. Tak. Mám to v plánu tak, že vyvrtám dírky zhruba na hloubku kolíku. A je zhruba tady plus minus. Tak a vyvrtáme tam tyhle díry. Tak dáme tam lepílko. Tak. Tam dám kolíky, dáme tam tak, aby kousek čouhal, abych to mohl potom odbrousit. Tak. Je to, až to zaschne, tak to obrousím. Ještě tady vymyslím něco, za co to pověsím. A v této skřínce bude mikrovlnka. Tato skřínka bude takhle. Proto
je ta skřínka odskočená, ta police odskočená, aby byla půlka tady. Jo, tady bude mikrovlnka, tady nějaký talíře, skleničky a takovýhle blbosti. A to je vše. Teďka jsem dodělal tuto skřínku a přemýšlím, tady mám nachystaný dvířka a panelky do rohu mezi dvířka, tady vlastně bude třeba trouba, tady bude další skřínka. Tak, teďka přemýšlím, jestli tam udělám nějakou hranku na 45 stupňů, a nebo jestli tam udělám nějakou blbost flexou, jako jsem dělal na pracovní desce. Jo, takže zkusím si udělat tady nějaký vzorek, jak by to mohlo vypadat, a pak se rozhodnu. Když si vemu, jak vypadá pracovní deska, tak si myslím, že se tam bude víc hodit, když to bude nesymetrický a křivý, proto to udělám nějak takhle. Nicméně to budu muset tady všechno obrousit a udělat to tak, aby to vypadalo tak, jak jsem teďka ukazoval. Tak jdeme na to. Nebudeme se s tím nějak prdět, jo, prostě. A tímhletím způsobem tak. A tohleto teďka budu moct slepit. To bude panílek, který bude v rohu. Takhle. No, protože končím, počkám, až to zatvrdne, zase to obrousím, seženu něco, čím to natřu, tohle by mělo být šedivé a dvířka udělám z něčeho bílého. Tak, to je vše.
Tak, sokly, takhle jak jsou, tak budou hotový. Nevím, jestli to je vidět, je tam jako lehce vidět struktura dřeva. Takhle je nechám. Že nevím kam s tím. Tak, děkuju. Tam je takový obří hrad, šedivej. Obří hrad. Jo. Aha. Je každá na velká. Tak, ještě nějaká? Výborně. Tak, tady máme sokolíky, tady máme odřezky. Máme tohle. Tohle potom využijem. Na nějaký podklady. Tady jsem si dělal vzorky, to jsem vám říkal včera, myslím. Tak, teďka začneme tím, že tohle lehce přejede papírem. Tak, já si myslím, že to bude super. Začneme tímhle tím malým. Začneme tím, že uděláme svěrky. Výborně. Jo, okýnko. Hele, okýnko, pozor. Okýnko. Tak. To přijede. Co vy jste špitlíkové? Kam utíkáte? Tak. Takhle jak to je, to můžu natřít. No jo. No jo. Fuj. A už jsem špinavý, výborný. Na to memamla. Tak, tady máme tu štětku, Na to memamla. kterou jsem včera dal pouze do té folie. Pozor. Já to memamla. A jak říkám, je úplně v pohodě. Určitě to nebudeme hamat, že jo teď? Ježíš, co bys chtěl hamat? Tu barvu. No tak, Nechtěl. to se samozřejmě nehamá, barva. To se vidí tam ta šedivá. Tak, výborně. A já se dobrhu na tu bílou tady. Tak, máme to natřený. Tohle je v první vrstvě, ta vrchní strana. A tyhle skřínky jsou taky v první vrstvě a ty taky zůstanou. Zítra to přebrousím a znovu natřu.
podruhé natřené. Mezi natíráním jsem to obrousil, to jste viděli. A teďka, jak to zaschne, hodíme to do kuchyňky, na chatku, kde zvířka namontuju a ještě přidělám úchytky a uvidíme, jak to půjde. Jdem se na to podívat. Ahoj. Demontovat. Jinak, ještě abych řekl, tak tohleto je stav. Takhle ta kuchyň jak je, tak už tady s ní fungujeme 10 měsíců. Jo? Ta pracovní deska, teď jsem akorát uklidil, že tady bylo tady spousta věcí, bylo to celý vyrobený, tam byla konvice, mikrovlnka, hromada věcí. Jo? Uklidil jsem to, pracovní deska, nevidím na ní zatím žádnou vadu, takže s tím jsem spokojený. A už jdem montovat. Tak. Tady. Tady jen takový sichr. Tady. Tady. Můžu pomoct, takže tohle posunu. Tohle dáme sem. Protože by to mělo zhruba odpovídat výšce. Tak. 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 Výborně. A chtělo by to tady trochu níž. Takže tohle oddělám. Už nám to na jedné straně drží. Svůj účel to splnilo. Tak. Tak. Jednu skřínku máme chycenou. Jo, to je ono. Tak a jdem na dvířka. Jdeme rozbalovat. Ještě před chvilkou to bylo na dílně. Tak tyhle budou tady. Tak. Jak to je to dobrý? Pomáhat. Pomáhat. To můžeš, ale teďka zrovna je potřebovat nebudu. Ale počkej, koukej, jak nám to maká. Koukej na to. Koukej, super. Já jsem to měla v ruce, Co pak jsi měla minule v ruce? Tyhle ty. Ano,
Ty jsi mi bral a říkal jsem ti, neber mě, a tě najdu, a tě nestratím. Tak, výborně. Tak. Skvělý. Máme ještě takový speciální panty, který jsem ještě nikdy nemontoval. Tak pojď. Tak ti to nachystám. Pojď sem. Zmáčkni to. Zašroubuj to. Dobrý. Co? No to díky tomu se to bude otvírat. Tak, super. Tady mám problém. Musím nějak vyřešit. Protože jsem se těžko dostanu, protože jsem trošku zapomněl, že tady mám dřez. Teď to budu muset udělat díru, musím opatrně, abych neprojel naskrz, aby se mi to tam vešlo, abych tady nic nepoškodil a hlavně ve správném místě. Jo. Tak. Dobrý, naskrz nejsme. Výborně. Tak. Tak. Důležité je si umět poradit. Teď už by to mělo vyjít. Paráda. Tohle. Tak. Tak. Tak, no, myslím, že dobrý. Dáme tam ty zbývající šroubky. Tady je samozřejmě vidět, že tady se to omátí velice rychle. S tím asi nic neudělám. Tak, je to. No, takhle bych to asi nechal. Pro teď. Teďka je můžu oddělat. Cvíčka. Tak. By mělo stačit, si myslím, že se mi nechce dávat ta lednice, která je plná. Tak to tam takhle nějak našoupnu. Tak a teď dáme tadyhle tyhle čílka. Aby jsme tam mohli dát ty čílka, je potřeba zase tam udělat dírky, aby to bylo přes co chytnout. Tak, nachystáme si tam vruty, 30. Potřebuji začít tím spodním.
Jinak se tam nedostanu. Já s tím potom budu moct ještě pohnout, ale potřebuji to nějak chytnout. No, to není úplně sranda. Vyrovnat to, aby to všechno pasovalo tak, jak má. Jo, vidíte, to je hodně lepší. Teď máme tyhle ty. Tak, rozměříme úchytky. Uchytka. Když koukneme takhle, tady má zbývá nějakých 26, takže to je nějakých 13 na každou stranu zhruba. Lehce, protože nevím, přesně to bude. Teďka to dáme ty dvě čárky a označím si střed dírky. Jo. Teďka dám na 4,5. Je to, stačí vyvrtat. Tak. To vyndáme. Vezmeme si uchytku. Vezmeme si šroubky. Musíme tyhle ty. Jestli půjdou, by mohlo být dobrý. Přišroubujeme to. Tak. A máme jednu. Super. Tak a tím způsobem už vezmeme to zrychleně, udělám všechny ty ostatní, ať to netrvá hodinu. Tak. Zbývají sokliky. Bude to hotový. Toto skolikuju.
Tak a to je pro dnešek všechno. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, jestli se chcete na cokoliv zeptat, napište mi to do komentářů, budu rád, když budu vidět, odpovím. Jo, v dalším videu bude ještě pokračování, ještě potřebuju dodělat tady takový nějaký lišty kvůli cákání, protože ze dřezu dost cáká voda, takže potřebuji tady dodat nějakou lištu. Polištovat ještě okno a pravděpodobně nějaký police tady ještě budu dělat. A tady v tom nebudu dělat nic, tady bude mikrovlnná trouba. Uvidíme, co tady ještě vymyslím. V každém případě toto je druhé video z kuchyň Skylinky a určitě není poslední. Tak se mějte. Čau.